Souhlasím s komentátory dnešního duelu. Výkon Liberce s přibývajícími minutami čím dál lepší. Souhlasí Luboš Kozel? No, tak čím dál lepší. Řekl bych, že do 30. minuty byl Baník lepší, nebezpečnější. My jsme neudrželi míče, vepředu byli jsme nepřesní. Pak trošku bych řekl, že před tou půlí, hlavně těch posledních 5 minut, už jako bylo z naší strany i tak, že jsme byli nebezpeční a v druhé půli jsme na to navázali, bych řekl. Takže jsme za tím vyrovnáním šli a myslím si, že to vyrovnání prostě bylo zasloužené. Zastavil bych se u toho inkasovaného gólu. Co je pro vás nepřípustnější? To, že jste nechali ocentrovat Fleischmana, nebo že jste dali takový prostor Almášimu? No, tak já myslím, že oboje, protože na oboje jsme upozorňovali a takhle Baník góly dává, takže samozřejmě musím se na to ještě podívat, ale říkám, ten gól vyplynul z toho, že my jsme prostě ty míče ztráceli, byli jsme nepřesní v přechodové fázi a Baník z toho těžil v tom úvodu. Nejste nespokojený? Na střely 8-6 ve váš prospěch, na střely na branku 5-2 dokonce. No, tak nespokojený být nemůžu, já to beru s pokorou, prohrávali jsme, tady není lehký hrát, Baník jednoduchou hrou, prostě ty soupeře tímhle přehrává, já si myslím, že potom až tady na tu poslední šanci vlastně, tak od toho gólu oni žádnou větší šanci neměli a toho si cením a cením si i toho, že jsme se do těch šancí dokázali dostat. Před začátkem utkání jsem vám ukazoval vaše oficiální rozestavení a říkal jste mi, že Marios Purzitiris rozhodně nebude hrát v záloze, hrál levého beka. Prozraďte svou strategii. Nehrál levýho beka, hráli jsme ten tříobráncový systém, protože jsme věděli, že tam chodí hodně centrovaných míčů a nakonec jsme z toho stejně gól dostali, ale myslím si, že velmi dobře ty krajní z té trojky vlastně podporovali tu ofenzivu a díky tomu jsme se třeba potom dostali do hry a dokázali jsme i toho soupeře třeba přečíslovat. Děkuju. Není zač.